Dámy a pánové, já vás zdravím při mém dalším videjku. Dnes to bude snapshot, nebo něco takového. Jak můžete vidět, je to verze V0.15.0 Alpha Boot 1. Hraju to na telefonu jménem od značky Sony Xperia. A já si myslím, že se do toho můžeme pustit. Takže, jak můžete vidět, hnedka v menu se změnilo pár věcí. Je zde přidaný achievements, takže achievementy. Už se nemusíte přihlašovat, jako to bylo v testovné verzi. Už se nemusíte přihlašovat, můžete být i offline. No ale abyste mohli mít ty achievementy, tak se musíte přihlásit. Protože to se dává do vašeho účtu. Jako další věc, tady je option. Option jsou zde nové věci, jako Xbox, account setting a gamer, tak rubrik Zeus, no to prostě moje jméno. Ovšem to není moje jméno, ale to je jedno. Tady se můžete odhlásit z Xboxu a jsou tady nové věci. Dále zde vpravo můžeme vidět tady nový, nebo takhle nový menu pro skiny. Takže teď to je taky super. Tady máte své hlavní skiny, které používáte. Nebo si můžete udělat svůj vlastní skin pack, který používáte. Dále tady můžete vidět Alex a Steva a sem si můžete dát vlastní skin. A tady jsou ty skiny. Tak, zde můžete vidět jazyk. Jazyk ještě není, bohužel tady není čeština, ale určitě brzo tady bude. Tak jo. Když dáme play, tak hnedka můžeme vidět menu ve světy. Hnedka tady vidíte mé světy, jsou tam obrázky, obrázek a jména, kdy byly vytvořeny a kolik mají. Tam vidíte survival a creative. Když tady dáme friends, tak tady máme servery a vlastně LAN server, takže tak. A když si dáme hnedka create a new world, tak tady zůstalo vše stejné. To jsem nechtěl. Zde si dáme teda, pro účel tohoto videa si dáme takhle to, placku a jak můžete vidět, zde nevidíte nic nového. Možná už jste to zahlídli, ne, to ne, to je kráva. Ale jo, jsou tady koně, dámy a pánové, jsou tady koně a na to jsme celou dobu čekali všichni. Dále vám chci ukázat jednu luxusní věc. A jo, jsou tady name tagy a pro vás. No, ale když si vezmeme tady Cauldron, což je toto, taková ta, no takový ten hned, nebo se tam, když se to napadne a tak se můžeme obarvit, ale není. Jo. Takže já si tady dodám koně, velkého koně. Tak, počkejte, tady to uklidíme do inventáře. Hop. No pojď. Musím počkat, než ho... Hop. No ne. Sakra. Musíme počkat. Sakra, dělej. Nějak omlouvám, že jsem... už to je. Nějak omlouvám se, že jsem dlouho nenatáčel, ale... Zkrátka mám propíchlou nohu hřebíkem, takže... Nevím, je to docela blbý zranění, ale je to tak. Tak, no, ale to je jedno. To vám řeknu, že se jindy. Jak vidíte, mám koně. Takže je to super.
Je tady osel a všechno, a na něj si můžete dát taky čestku. Tady dole, tady nahoře vidíte jeho srdíčka, tady dole vidíte skok, jakoby, jako výšku skoku. Ale ten zrovna skáče docela vysoko. Tak, když chcete z ní slízt, tak vlastně řekněme, že jste takhle nevím. A chcete slízt, tak jako kdybyste si chtěli kleknout, takže takhle funguje. No, normálně to, takže to tady už je. To můžete dát normálně na tohle, to nevím, jestli to bude. Protože to jsem neplánoval, že to sem dám. Ne, nefunguje. Ale když jsme si vzali normálně klasický plot, tak se to normálně to dá dát. Jo, no, nevím, tak všichni určitě vidí, jak funguje. Jinak se tady jmenuje Fire Church, nebo jak se to jmenuje. No, dále jsou zde nové mobové. Ne, to není nový. Ne, tak není nový. Ne, jsem nechtěl. Taky ne. Ne. Já se omlouvám, ale tady v tom opravdu tam nic nevidím. Teď mě omluvte. Já opravdu tam skoro nic nevidím. Aha. No, já si tady vezmu blok nějaký. Když takhle postavíme takhle nějakou střížku, tak si ukážeme ty nové moby. Hop, tak. Zombie horse, takže zombie kůň. Skeleton horse. Stray. Mám zde příšery? Ne, nemám. Stray. Jo. Osel. Ne, to jsem nechtěl. Mám asi nějaké lego. Wither skeleton. Normálně. Husk, to je ten zombie. V poušti a to je všechno. Tak jo. Dále zde byly přidané pevnosti. Jako pevnosti, no, pevnosti, jako, no prostě v džungli. A dále jako tude i, když se vezmeme mode, tak můžeme jezdit tady. Oh, to je nejrychlejší než kůň. No ty vado, to je hustý, ale to je dobrý. Jo, dále dají se zde vyrábět no, sedla. A jsou zde ještě přidané nové štípy. No, takže já si, dámy a pánové, myslím, že pro toto video by to bylo všechno. A při dalším Snapchatu se uvidíme, takže asi čus.